Jsme na Bitcoinu v bullrunu? Má odpověď je na vysokém timeframe samozřejmě ano. Kdy se můj sentiment otočí a na jaké úrovni bych se otáčel zpátky do té bearish teze, si vysvětlíme v tomto videu. Pojďme na to. Velmi často, když se Bitcoin dostane do buranu, tak prostě neposkytuje žádný ideální dipy, žádný ty scénáře, který jsme si vyprávěli, že by se mělo stát něco takového, aby jsme si v klidu všichni nakoupili na rejtestíku a poslali to na 60 tisíc a tak dále. Velmi často prostě vzniká to, že, že prostě Bitcoin udělá pumpu nahoru, chvíli konsoliduje, párkrát něco naznačí a udělá další schod nahoru. Ano, a takhle se to několikrát opakuje do chvíli, než udělá 30% výplach. Nicméně v tuto chvíli je za mě, Bitcoin v bullish fázi a je opravdu v bulranu. Potom se podíváme na CoinMarketCap, který vám doloží naprosto to stejný. V tuhle chvíli je tedy důležitý si říct, že jestli toto celý byla nějaká bear fáze a toto je naopak bull fáze, dává, co v tuhle chvíli dává větší smysl. Dává smysl v tuto chvíli spíš čekat na dipy a longovat, anebo shortovat každý jedno high a říkat si, tohle to určitě bude 900, to znamená, že se určitě vrátíme sem, tak musím shortovat tady, musím shortovat tady, musím shortovat tady, musím shortovat tady. Přátelé, tomuhle se říká PTSD z bear marketu a prostě v tuhle chvíli uh, ti, kteří aktuálně se snaží neustále vyhledávat shortové pozice, jsou, dle mého názoru, prostě na špatné straně trhu. A ten trh je bude trestat. Vidíme to na linku, vidíme to na solaně, vidíme to teďka na suši a na spoustě dalších kojinů, které jsou schopní během prostě několika hodin vypumpovat o 10, 15, 20 a tak dál. Tím nechci samozřejmě říct, přátelé, teď je vhodná chvíle napálit tam na páku stovkovou prostě nějakou pozici. Rozhodně ne. V tuto chvíli za mě je situace, ve které ale nedává smysl šortovat každý jedno háj. V tuto chvíli, jestli vy chcete, aby vás trh přesvědčil o tom, že opravdu jsme nalezli top, třeba to celý byla fake news, nebude to schválený, jakmile zamítnou ETF, vydampujeme a tak dál. Ještě než budeme pokračovat dál, chtěl bych jenom říct, že toto video je sponzorováno burzou Bybit. Burza Bybit je za mě nejlepší burza pro kryptotradery, kde i já sám traduji a Bybit v tuto chvíli nabízí speciální akci, fíčka na první měsíc zcela zdarma a bonus až 30 000 dolarů pro všechny nově zaregistrované tradery. V případě, že byste se chtěli na této burze zaregistrovat, budu velmi rád, když využijete referral link, který najdete v prvním komentáři pod tímto videem. Ale teď už zpátky k tématu. Tak nedává smysl zkoušet shortovat každý jedno nový high, každý jeden swipe liquidity, ale je lepší počkat na weakness, jakmile se vrátíme, velmi pravděpodobně by to nevypadalo takhle čistě, velmi pravděpodobně by to vypadalo takhle, protože tady by spousta lidí longovalo a potom by přišli na to, že to byl problém a vypadalo by to nějakým takovýmhle způsobem, ale až toto bude situace, ve které dává smysl otáčet svůj sentiment a začít čortovat celý ten trh. Do té doby, do té doby jsme se konečně dostali do bullish teritoria, máme všechny narrativy, které jsou, Japonsko začíná tisknout peníze, Amerika, Čína začíná tisknout peníze, Amerika podle mě přijde velmi brzy taktéž. V tuhle chvíli za mě přichází risk on environment pro jakýkoliv sety, samozřejmě tím pádem i pro krypto. A dokud nespadneme zpátky pod tenhle ten zelený obdelník, který tady mám, tak do té doby prostě vyhledávám bullish setupy. My jsme o tomhle měli dneska diskuzi a já jsem říkal, že ve chvíli, ve chvíli, kdy já sám očekávám výplach, tak já ho teďka ani nešortuju. A nešortuju ho z toho důvodu, protože vidím, jaký market je a market v tuto chvíli mění dynamiku. Nevybíráme ani likviditu pod předchozími lows, jenom naznačujeme, aby všichni otevírali spoustu shortových pozic a pak najednou se začneme tlačit nahoru. A tohle je opakující se pattern, který začal už v tuto tu fázi. Už tady po tomhle prvním sebrání likvidity to bylo přesně ono a od té doby prostě my jedeme jenom nahoru na tom narrativu Etf, pardon, ETF. To jinými slovy, zna, přátelé, znamená, že aktuálně vyhledávat shortové pozice je podle mě to, že stojíte na špatné straně trhu a měli byste do té doby takovýto trend is your friend and long till you wrong a tak dál, vy byste měli. V tuto chvíli za mě byhle, aspoň já toto dělám, toto je prostě moje best practice, tohle já dělám, samozřejmě vy to dělat nemusíte, ale já vám tady prezentuju spíš to, jak se k tomu trhu stavím já. A v tuhle chvíli za mě dává prostě největší smysl longovat dipy a že výplach přijde, přátelé, protože v tuhle tu chvíli, hlavně na Altech, je agregovaný funding rate už obrovský, tam asi 7 miliard dolarů teďka nalongováno. Jakmile jednoho v jednu chvíli Bitcoin kejchne, tak ty Alty se vysypou o nesmysl. To znamená pracovat se stoplosama, pracovat prostě s tím rizikem, který tam je. A věřte mi, že velmi brzy, nebo velmi brzy, že přijde dump, který prostě každý ho vystraší tak, že každý bude chtít vyskakovat z pozice, každý bude utíkat těma polootevřenýma dveřma. Likvidita ubyde a najednou uvidíte 30-40% dumpy na těch altech. Ale pointou zůstává, že dokud je Bitcoin na tou zelenou čárou, nad tím zeleným obdelníkem, tak je prostě buliš. Když je Bitcoin buliš, je celý trh buliš. Když máme total market caps, který si za chvíli ukážeme, tak též buliš nedává smysl, z mojí perspektivy, v tuhle chvíli sundávat nohu v splinu. Proto já jsem v několika longových pozicích. Na těch longových pozicích máme vždycky jasný entry, jasnou invalidaci, jasný target. Velmi rychle posouváme stopku na break even nebo do plusu, vybíráme nějaký částečný profit. Tím pádem můžu mít otevřených víc pozic na víc různých koinech a tím pádem jsem schopen prostě držet risk na úzdě. Ano. Je to extrémně těžký. Každý, kdo teďka v tuhle chvíli křičí, že o, je to přepumpovaný a musí to jít dolů a všichni jsou buliš, protože to je takový běžný argument, no a celý Twitter je buliš, tak to určitě půjde dolů a tyhle ty hovna. Tohle jsou keci těch lidí, kteří prostě nejsou nemají exposure tomu trhu, nemají nakoupeno, nemají nalongováno, protože když se na to koukáte z výkly perspektivy, v tuhle chvíli se nedá udělat vůbec nic. Ve chvíli, kdy na to koukáte z výkly perspektivy, nakupovat tady znamená, že si musíte dát stop kusem. Což je prostě naprosto nesmyslný pohyb, který v tuhle z tu chvíli by vám ukázal minus 30%. To znamená, jestli jste doteď váhali, tak na vysokým timeframeu prostě nelze vstoupit do pozice a proto... Prostě jediný, co vám zbývá, je hejtovat celou tu hru a říkat, že to prostě je, samozřejmě jsou všichni buliš. Za mě naopak ty lidi, kteří křičí nejvíc, tak v tuhle chvíli nemají pozici, nevědí, kdy nastoupit a největší jejich chvíli je, že se utrhneme a půjdeme nahoru. Což přesně tak, jako by v tuhle chvíli naznačuje ten ETF narativ v případě, že, by, že bychom měli vidět etf -ko v následujících těch 50 dnech, nebo kolik nám zbývá do konce roku. To znamená, přátelé, Velmi jednoduše řečeno. Obecně tady nepotřebujeme vůbec tyhle ty žádný čáry, tohle to klidně smažu, to je nám k ničemu, tohle je podle mě k ničemu. Podle mě jediný relevantní čáry na celém tomto grafu jsou pro nás. Toto, nejdůležitější, tahle zelená, jakmile začneme uzavírat pod ní, game over a jdeme velmi pravděpodobně až sem, nevěřím tomu, že se zastavíme někde tady, myslím, že ten výplach pak přijde jako agresivní, Velmi pravděpodobně trigger k tomuhle by měl být triggerem, který řekne ETF, bylo zamítnuto, protože ta spekulace sem nahoru byla na tom, že ETF bude povoleno, to znamená, kdyby bylo zamítnuto, dokážu si představit něco takového. Nicméně v tomto tržním sentimentu nemyslím si, že to úplně přijde. A jediný další dva levely, na který koukám, nebo tak máme tady ještě jeden level 42 000, který je vrchol cloudu na weekly time frameu, další likvidita tady a další monthly. A samozřejmě pak all time high. Ale do té doby, Tady nevidím nic jiného a já zůstávám buliš do chvíle, než ztratíme tento level. To znamená, nějaký level kolem 32 400 dolarů. Jakmile ho začneme ztrácet, otáčím sentiment. Do té doby jsem v pozici, kdy vyhledávám dipy, snažím se longovat dipy, nakupovat dipy a snažím se vysát z té příležitosti maximum. Protože tohle je přesně ta příležitost, na kterou se tady čekalo všichni ti, kteří naskočili tady nebo tady prostě v, tém, v, tomhle období, klasicky all time high, tak všichni ty čekali na tyhle ty příležitosti čekali na tyhle příležitosti tisíc dní a teďka se snaží, prostě jsou nakažený tím bear marketem a snaží se švrtovat každý jedno high a nejhorší, přátelé, co můžete v tuhle chvíli udělat je, že se konečně po třech letech čekání dostanete do ranu a vy začnete shortovat každý jedno high a spálíte ten účet na tom, že prostě budete pořád shortovat a trh půjde nahoru. To znamená, k pohledu na Bitcoin, přátelé, z vysokého timeframeu, v tuto chvíli jediný, co vám na tom grafu nechám, je toto. To, to. znamená, jediný, co potřebujete vidět, je, že dokud jsme nad 32 400, jsme prostě bullish technicky, target 1, 42 tisíc, target 2, 48 tisíc, target 3, 62 tisíc. Decid. Víc toho nepotřebujete. Víc toho nepotřebujete v tuhle chvíli. Líbil se vám takovýto typ kratšího videa? Dejte mi vědět do komentářů. Mějte se hezky, ahoj.